Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Božena Němcová O třech zakletých psech Čte Rostislav Trtík Čtvrtá část V zámku už seděli u stolu a hodovali. Jen nevěsta nic nejedla a se strachem neustále hleděla ke dveřím, jestli už miláček přichází. Tu vstoupí sloužící a oznamuje králi, že přijel ke dvoru host z dalekých krajin, který by rád s králem promluvil. Je mi vítán, ať vejde a hoduje s námi, odpověděl král. Sloužící odešel a za chvilku neznámému otevřel dveře. Princezna by snad byla Vítka v těch nádherných šatech ani nepoznala, kdyby u něho nebyly jeho psy. Král hosta vlídně přivítal a posadil ho mezi sebe a nevěstu. Za to mu oba dva v duchu srdečně děkovali. Teď se každý Vítka vyptával, co nese za noviny. A on, protože měl dost obratný jazyk i bystrý důvtip, bavil celou společnost ke konci se obrátil ke králi a řekl, je tomu rok, co se v jedné zemi přihodila neobyčejná událost. Ale nerad bych ji tu veřejně vypravoval, leda, že by vaše královská milost tráčila. Jen povídejte, ať je to cokoliv, pobízel král. Je to o jednom služebníkovi, který měl úplnou důvěru a lásku svého pána. Ale hanebně ho i jeho rodinu oklamal. Lstným podvodem chtěl všecky navěky učinit nešťastnými, kdyby to ruka páně nebyla překazila. Ale dřív než začnu, tam se veřejně, kdyby se to bylo stalo někomu z vás. Co byste s takovým člověkem udělali? Kdybych já choval u sebe takového něčelníka, který by se dopustil takových hadnebností, dal bych ho v tu chvíli roztrhat čtyřmi voli. Řekl žení. Sám nad sebou si vysknul ortel smrti. Zvolal Vítek a vstal. Ty jsi ten ničemník, který se dopustil takových nepravostí a chtěl učinit královskou rodinu navěky nešťastnou. Na ta slova se všichni zdvihli od stolu a žádali Vítka o vysvětlení. Ale zbledlý ženich se třásl na celém těle. Ačkoliv Vítka neznal, protože mu neviděl do tváře, když se loučil s princeznou, přece tenkrát zahlídl ty psy, kterých si teď v samé radosti ani nevšimnul. Až když se teď připlazili k pánovi. Tu teprv tušil, kdo asi je ten cizinec? Vítek začal vypravovat všecko, jak se to tehdy událo. A když dokončil, vytáhl půlku závoje, který mu princezna po pozorovi poslala zpět. A devět jazyků z hlav líté Saně. Ať přinese taky princezna půlku svého závoje, řekl Vítek, abyste se přesvědčili o mých slov. Princezna bezmeškání přinesla druhou polovici a přiložila ji k jeho. Byly na vlas stejné. Potom Vítek poručil, aby mu podali těch devět hlav, které měl král taky schované. Když je přinesli, neměla ani jedna jazyk. A tak začínal každý věřit, že se opovážlivý kočí dopustil podvodu. Aby se všecko vysvětlilo, začala princezna povídat o jeho hanebném jednání a tu se na něj teprv všichni rozlobili. Král i hned rozkázal, aby byl roztrhán čtyřmi voly a zašel tak smrtí, jakou si sám přisknul. Podvodník prosil a plakal a sama princezna se za něho přimlouvala, ale král se nedal obněkčit. Viník musel sejít ze světa takovou smrtí, jakou si zasloužil. Druhý den slavil Vítek s princeznou svatbu tak skvostnou, že co město městem stálo, žádný takovou nádehru dosud nespatřil. Byli šťastní. Král a královna měli Vítka velmi rádi a poddaní ho ctili, protože byl přívětivý a dobrý. Po nedlouhém čase, když se jednou procházel v zahradě, viděl zase holubičku, která mu tenkrát na ostrov přinesla zprávu o princezně. I hleďme, řekl Vítek a šel blíž ke stromu. Odkud přicházíš? A kde jsi byla? Od tvé sestry králi. Odpověděla holubička. Ona je nemocná a brzy asi umře, ale ty bys jí mohl uzdravit, kdyby jí šel navštívit. Po těch slovech holubička zmizela. Král Vítek na svou sestru často vzpomínal. Nemohl jí ale přece zapomenout, že se k němu chovala tak falešně. Teď ale, když uslyšel o její nemoci, na všecko zapomněl a usmyslil si, že pro něco nejdřív pojede. Šel tedy k své choti a řekl jí, že jeho sestra je nemocná. Ona ho kárala, že k ní nešel už dávno a nechal u Bohou tak dlouho trápit. Přikázala mu, co nejrychleji si pospíšit, aby ji zastihl ještě naživu. Král tedy vzal své psy a několik služebníků, sedl na koně a jel k sestře. Šťastně tam přijeli a sestru našli ještě živou. Ta bratra uvítala s nevýslovnou radostí, když slyšela, že ji odpouští a chce ji vzít sebou ke dvoru. Nemocí opustila a přípravy na cestu byly krátké. Co mohli pobrat z klenotů a drahých věcí, to vzali. Ostatní tam museli nechat. Král kopec zamknul a všichni odjeli. Královna, manželovu sestru. Vlídně přivítala a vedla jí do skvostných pokojů, které pro dala uchystat, aby se po cestě zotavila. Ta však necítila v srdci tak, jak se stavila. Nemohla zapomenout, že jí bratr od sebe tak nelidsky odstrčil. K tomu nebyla tak dobrosrdečná jako Vítek, nejbrž tuzemstivá a závistivá. A proto si umínila, že se musí bratrovi pomstít. Měla kruce služebnici, kterou k tomu účelu získala penězi na svou stranu. Jednalo se jen o to, jakou smrtí by ho sprovodila ze světa, aby to nevyšlo na jevo. Konečně se rozhodla, že dá udělat dlouhý nůž, kterým pak prorazí lůžko, aby se bratr, až si bude lehat do postele, nabodnul na špičku. Pozor, ten věčný všudy byl, slyšel a viděl, co se nastrojila, a hned to oznámil svým čtyřnohým bratrům. Tentokrát je s naším pánem zle. Pravil jim, kdybychom ho jen mohli varovat, ale jak? Nedovolíme mu lehnout, anebo vytáhneme nůž z postele, jestli nám v tom nebude bránit. Ale nemohli dělat nic. Druhý den se konal velký hon a oni museli všichni tři spánem a vrátili se až pozdě na noc. Po večeři, když se Vítek odebral do ložnice, aby si pospal, začali ho psi táhat a trhat, jen aby do postele nelehal. Nevěděl, co to znamená. Co pak jste se zbláznili? Jsem celý zemdlený a když si chci odpočinout, Nechcete mě pustit do postele? Nakonec celý rozlobený do postele skočil a už nevydechnul. Nůž mu prorazil žebra. Ubozí psi si nevěděli rady a nazýkali, že je pán prve nechtěl poslechnout. Co dělat? Vzali ho lehounce z postele? položili na měkké koberce a lámej zlostí rozdrtil nůž na kousky. Ale tím pánovi nepomohl. Tu zase prokázal pozor svou moudrost. Už vím, jak mu pomůžeme. Bratři, teď mě to napadlo. Pamatujete se, jak se náčelník těch loupežníků, kterého jste tenkrát roztrhali, zase vyhojil, já poběhnu pro tu mást, lámej zůstane tady a trhej půjde se mnou. To řekl a oba hned odběhli. Když přiběhli k místu, kde stála vysoká jedle, museli jí trhej vytrhnout. Potom pod ní vyhrabali zlatý koflík a utíkali s ním, co mohli naspátek. Lámej je očekávala s úzkostí. Tu přilítli otevřeli koflík, napřed vyčistili jazykem krev z rány a pak namazali mastí. V okamžiku začal král dýchat a za chvíli vstal. S údivem se rozhlížel kolem sebe. Tu ležel rozlámaný nůž, zlatý koflík s mastí, tu lůžko roztrhané a plné krve. Pozne si uvědomil, co se tu asi událo? A tak snadno uhodl, že mu šlo o život. Kdo však byl vinen? Psi to museli vědět, protože ho varovali. Víte, kdo mi to lůžko uchystal? Dal se jich. Pozor, hned pánovi přiskočil a hlavou jakoby přisvědčoval. Tedy, lámej, strhejeme děte a roztrhejte ho, ať je to kdokoliv. Ti radostně odběhli. A když pronikli kolikerými dvezmi, přišli až do ložnice pánovi sestry a její důvěrnice. Byla to podívaná, s jakou chutí je psi popadli, vytáhli ven a roztrhali na kusy. Ráno, když se Vítek probudil, přiběhli k němu lidé a řekli, jaké neštěstí se stalo jeho sestře. Ulekl se ovšem, ale věděl, že se jí nestala žádná křivda. A proto mlčel. Zamyšleně vešel do zahrady a za ním všichni tři psy. Byli smutní a pořád se okolo něho otáčeli, jako by mu něco povídali. Co pak chcete, dal se jich král. Milý pane, řekl pozor, a král na něho hleděl jako omámený. Vykonali jsme pro tebe mnoho dobrého, stejně jako ty jsi nám byl vždycky dobrým pánem, ale musíš nám prokázat ještě jednu službu. Bude to poslední, a to u nás vysvobodíš. Co to má být? Musíš nám všem třem utnout hlavy? Ne, ne, to ode mě nežádejte. Jak bych to mohl udělat? Ty nás tedy nechceš vysvobodit? Co pak? Se to nemůže stát jinak? Nemůže. My jsme tři bratři z knížecího rodu. Tihle dva byli velmi silní. Já zas učený a moudrý, ale že jsme těch vlastností užívali k zlému a trápili lid, dotkla se nás ruka spravedlnosti a my náhle umřeli. Naše duše ale vešli do zvířecích těl. To, co nám příroda dala jako lidem, mělo nám zůstat i jako nerozumným zvířatům. Proto jsou oni dva silní a já moudrý. Ale mělo to být užito vždycky jen k prospěchu lidí. Měli jsme pomoct třem dobrým osobám, sprovodit ze světa trojí zlo, a nám pak ten, komu prokážeme nejvíc dobrodiní, měl nakonec setnout hlavy. Ona holubička byla naše sestra, která přispívala k našemu vysvobození. Ty jsi třetí, kterému jsme pomáhali a sloužili. Tobě jsme prokázali nejvíc dobrodiní. Ty nám tedy prokaž, poslední službu. Na ta slova se král nemohl déle zdráhat, i když dosti nerad ztrácel své dobrodince. Vytáhl tedy meč a stěl všem třem hlavy. Tu vylítla z každého krásná bílá holubice. Když třikrát obletěli královu hlavu, Zmizeli v oblacích. Král odešel smutně do zámku, kde se dověděl, že královna právě porodila krásného synáčka. Radostí na všecko brzy zapomněl a žil spokojeně a šťastně a nikdy už pomoc psů nepotřeboval. E aí,